Ahoj lidi, tady Tari a vítejte u mého novýho videjka. Já jsem se dneska rozhodl, protože vyšel nový iPhone 15, to víte, udělat stání mojí manželce radost, protože bude mít v prosinci narozeniny. Já vím, v prosinci je daleko, ale iPhone vychází v září, tak jsem se rozhodl jí ten dárek dát dřív a pořídil jsem jí iPhone 15 Pro, AirPody Pro, Apple Watche. Lajkujte tohle video a já jí jdu teďkon překvapit. Tady mám ten nákup, kámo, v takových pěkných taškách mi to dali. Jdem na to. Stáňo? Hej, šéfe, pojď dolů, mám tady pro tebe překvápko. Já pracuju. Pracovat budeš potom, pojď dolů teď. Pojď, šéfko, pojď. Co to máš ty ruce, proč to tam máš? Co, kde? Kameru, co to chceš? Pojď, já jsem youtuber, ty jsi nezvykle na YouTube život, pojď. I na svatbě tě dokonce natáčeli. Tak za to jsem se zaplatil, aspoň. Tady máš dárky. Co? Co to bylo? Hepčí. Hepčí? Co to je? Jdem se na to podívat. To je pro mě? Hele jo, tohle ne, to je pro mě. Aha. Možná. A proč ty máš pro nás? To je pro nás. Ale počkej, a proč tohle dárky, co se děje? To jsem něco zmeškala, prosím si, ještě není Vánoce, taky výročí jsme... Co? Měli? Já aj nemůžu manžel dát jen tak svým manželce. Ty ne, jen tak dáreček. Co jsi pravět? Co to je? Proč tam nějaký pták? A plíčko to je. Eplíčko. Jdem si to rozbalit ke stolu, jak normální youtubeři. Hey, no běž, manželko, běž, sedej. Můžu tím jebnout do stolu? Ne, to by byla škoda celkem. To by mi pak asi nepřijali reklamaci, řekli by, no vy jste debilní youtuber, máte smůlu. Abys tady nebyla šťastná jenom ty, ale taky já. A co se spořídila, to chce vidět, třeba to buchy taky. Ne, nejdřív ty. Ne, ty. Ty potřebuješ noťaz? Ne. Už ho máš? Já jsem si ho koupil, protože ho nemám ještě. Tohle je MacBook Air, stříbrnej, 512 GB. Na čemu ho potřebuješ? Já nevím, třeba ho budeš potřebovat ty na kemp. Tak já si ho rovnou vemu. Má to AirDrop, takže já si můžu všechny videa z iPhoneu, co budu točit s dětskama, přehodit do noťazu a můžu to rovnou promítat. Tohle to v té tašce patří tobě nebo mně, ať to máme jasné ze začátku. Ještě nevím. Jak ještě nevím? Hele, rozbaluj, není času na zbyt. Já zrovna si šáhla po takovým pěkným krytu na telefon. Tak, hele, koupil jsem rovnou dva, aby si mohla vybrat, který chceš. Koupil jsem dvoje sluchátka, aby si mohla vybrat, který chceš. A dvoje Apple Watche, aby si mohla vybrat, který chceš. Co zprovět? Co zprovět? Podvez mě? Ne, ježíš, párkrát jenom, to je v pohodě. Jsem tmavej. Tmavej? Dobře, takže... To je 15, počkej, no už vyšlo? To je 15 pročko. 512 giga úložiště. To je málo. Jak málo? To stačí. Hodinky 41 mm a tady máš hodinky 45 mm. Ale je to ženská, začíná hodinkama, kámo. A komu dáš ty druhé hodinky a ten telefon, co jsem se nevybrala? Jak se překvapit, můžete typovat do komentáře, komu to dám a sobě si to nenechám. Jak to rozbalit? Co to je? Nerozbaluj. Stop, pauza, time out. Mám makronky. A mi napsala jedna paní na Instagramu, jestli nemám chuť na makronky. A já, že mám už pár dní. Koukej, tohle vyfoť. Makronky jsem dostal. Makronky, malý princ. Nom. Tvá chuda. Hej, koukej na ten kábel, co v tom mají. To dáš do adaptéru a na to jenom položíš, ukáž. O, magnet, tak se dobíje, jo, bezdrátově. Tohle to můžete tipnout do komentáře dolů pod videjko. Kolik si myslíte, že tady leží teď penízek? Říkáš mi ten kryt. Že je pěknej. Jo, a co to je tady to na kartičky? Jo, právě. Jak jsem viděl ty tvoje prachy zastrčený za obalem, tak jsem ti koupil takovouhle hustou fičuru. Ale to není kvůli tomu, že tam potřebuji, to je styl, tam prostě otočit telefon a na tebe koukat. 200 korun. Dělej! Aha, tam stejně. Aha. A co když tyhle nepatří mě a tam ty jo? To jsou stejný. Oni mají novou velikost XS. Konečně mi to nebude vypadávat. Jo, a tohle je, myslíš jaká? To je S-ko. S-ko? Polátkované to je, ne pogumované. Ale polatkované. Tohle už je USB-C. Nice. Ty jsi nechala iPhone na závěr, viď? Jako jo. To nejzajímavější. Já jsem si dneska myslela, že budu pracovat. Budeš? Já jsem dneska měla v plánu udělat cuketovou polívku, přivěšit ty závěsy, ale s tímhle tím nebudu nic dělat, já budu to zkoumat. Obsah, iPhone. Wow. Já si 15 kupovat nebudu, takže budeš mít novější mobil, než já. Ty.
No, jo. Wow. Hustý. Cože? Není display. Počkej, co je v tom čtení? Hej, tam máš klasickou věc na tu simku, na sáníky a takový věci, které každý jen takhle jakoby veme a takhle zahodí. A tohle s tou, lepila jsi někdy Apple někam? Ne, já jsem ho jen viděla, že tam je nálepka. Vždycky tam je nálepka. Abys dneska neměla radost jenom ty, tak jsem si koupil novou kamerku. 12? Jo. A nečekaj, nekupoval jsi nedávno 11? Jo. Před měsícem? Ano. 3 samolepky, koukej, jak jsou krásný. To je jenom, když už se bavíme o samolepkách. Počkej, počkej, stop. Počkej. To je poprvé v životě, co strkám do iPhone USB-C. Úplně poprvé v životě. Oh. Já jsem miláček iPhoneu od 6S-ka. Předtím jsem měl Samsungy. Tady je novinka, že nemáš už takový tlačítko posuvný. A tohle si můžeš nakonfigurovat, že to tlačítko může třeba být lampička, tichý režim, nebo to můžou být jiný věci. Že pod tímhle tlačítkem si můžeš zvolit sama, co chceš, aby to dělalo. Mně se líbí, jak je tady zaoblený, takhle udělaný pěkně kolem těch foťáčků. Oproti 14C není. On je úplně jakoby stejný, kromě tady toho, že to je z titánu. Stáňa předtím měla iPhone 11 Pro, takže ona z 11 skáče na 15, to je obří skok, ty jo. Vidí, jak je krásný nový, no, nerozbitý, že nepoškrábený. Že jsme teď nalepili nový sklo, ale tak to je jenom sklo. Jak bylo odrbaný, kámo, to neuvěříte, jak měla úplně ale okousený koukej, sklo. Ale jinak všechno mám hezký, nic nerozkrápkaný, foťák novinký. Dej to k tomu, ty rozdíly. Jo, dneska 22. září 2023, první lidi dostali iPhone, ty jsi jedna z prvních, co má iPhone. A kolik jich je? Málo. Já jsem myslela, že to umíš poslouchat, zapni se. Hej Siri, zapni se. A jak je to černý celý. A už tam jsou ty ťapky, to je hnus, otři to. Tady si nastavíš češtinu, kde se nacházíš. A já doma. Podržte nový iPhone u fotoaparátu. Podržte nový iPhone u fotoaparátu. To se automaticky začalo párovat? No. Já jsem ani to. Cože? Aktivování iPhoneu může několik minut trvat. Tak než to bude trvat, tak rozbal ten počítač, chci vidět, jestli se mi bude líbit. Koukej na to, jak je to tady poškrábaný, ta krabice, jo. Už něco zažila. 8 GB unifikované paměti a 512 GB hard disk. To je nejvíc, co prodávají. 15 palců to má. 15-palcový displej. Tak jdem. To je celý? To je ono? Tak, koukej. Po! To je celý? Stáňa tady ťuká a nastavuje telefon. Černá hora, ne, Česko. Tak to vypadá, prosím vás, startování nového telefonu iPhone 15 Pro. Tady je taková chytka, za kterou to asi takhle vytáhneš. Ježiš, ten je těžký. Já jsem věděl, jak je těžký, ale... Kábel, tady máš nabíječku, hele, adaptér. Takhle strháme, užijem si to. To je velký. Je to na dva kábely, koukej. Šáhni na to je na pečení, ne? Do trouby. To je plást, ty troubu. Yeah. Cože? Tak to jsem nečekal, že to udělá zvukový efekty. Voní to novotou, bude tam taky to hello? Yes! Vidíš, to je jak prostě telefon zvětšený. Co to je tohleto komo, fedora? Command. To je jako CTRL. To tady mám takhle jako hledat češtinu. Použít češtinu jako hlavní jazyk, stiskněte klávesu return. Return? Já dávám enter. Mně se na tom právě líbí to, že to by tam budou chodit SMSky, budeš mít propsaný všechno, co vidíš na telefonu, tak uvidíš tady. Že když bys tady pracovala, tak všechno hned vidíš a můžeš odsaď odepisovat na SMSky někomu. Hele. Takže takhle vypadá ten produkt. Zajímalo by mě, kolik váží. Kat? No jasně, je těžký. Nastavení funkce Hey Siri. Hey Siri, how's the weather today? Mě tady testuje. Hey Siri. What does the rest of my day look like? To tady budu jako diktovat všechny příkazy Siri? Ne, dobrý. Jsou se lék. Jasný, nějaký šifrování, zapnem. Co ty tam děláš? Sexy. No, můj pokračovat. A všechny apky by se ti měly natáhnout. Snad na to budeš mít konečně štěstí, ty kráso. Tady je snímač?
Touch ID je připravené, paráda. To je styl jak cip, kámo. Mám, vyberte vzhled, tak já dám světlý, já jsem zvyklý na světlý. Jako hodně styl, hoši, zapnout oznámení. Hele, koukej, tady dáváš takhle vlevo, jsou ty křížky a tak dál. Koukej, takhle to vypadá. Vidíš to? Tady co, co dělá tohle? Aha, co dělá tohle? Jak se to zvětšuje, tady tím? Viděla jsi, co to udělalo? To spadlo do koše. Ne, ne, to není koš, to je jako minimalizovaný. Co je tohle? Full screen. Takže to je zrcadlený ten iPad. No. Dobře, a proč ne mobil? Poslal jsem si z iPhoneu fotku vyfocenou na iPhone. Takhle úplně jednoduše přes AirDrop do tohohle MacBooku. Nice. Takže já s tebou teď jakoby mluvím, jo? Oni mají jenom dvě USB-C a nabíječku. Z druhé strany ani takhle, nikde není nic. Tady jsou sluchátka asi, viď? Jsou tu USB-C jenom dvě. Když to sem připojím, tak z toho mám čtečka karet, velkých, malých, USB-C další, aby to jen byla náhrada za tohle využitý, a dvě USB dvojky klasicky, což je fajn. Tak. No, tak uvidíme, jestli tenhle ten noťásek využiju nebo ne. 15 pročko, titánový vzhled. Pak mám sluchátečka a hodinky. A ty hodinky nenosíš, tak mi vysvětlí, pro koho to je. Uvidíte v dalším videu. Líbí se ti dárky? Jo, ale mě to úplně štve, že prostě musím 3 hodiny čekat, budu muset ti fakt tak něco dělat. Tak budeš makat, nebo až závěsy pověsit, máš tu zácleny, závěsy, praní, uklízení, ne, máš tady už ne, práce, ty krásy. Já vím. Nová kamerka GoPro 12 vyšla teď konc nějak. Já jsem koupil před měsícem a půl 11. Tady jsou napsaný 8x slow motion, 27 megapixelů foto, umí to natáčet 5,3 na 60 fps, 4K umí na 120 fps. Trošky to s ní můžeš mluvit? Jo. Waterproof do 10 metrů, voděodolný, můžeš s ní voice control, hyperview, široký to může být, na streamování se to dá používat. Hodně blbostí to umí. Tada. Papír. Papír. Další. Hodně papír. Cože, hej, koukej na ten design, tam jsou tečky. To vypadá, že je to zaprášený. To je takový obyč černý vždycky. Jo, koukej. Ukáže, je těžší? Ou, to bolí. Počkávej, to musíš vlhkým obrovským. Jo, máme tam v balení ještě baterku k tomu. Žádný rozdíly. Ty to proč jsi kupoval? Abych byl aktuální. Já jsem to koupil, protože mě byl mne 11 a já jí dám reklamovat. Takže Stáňa má radost? Jo, ale fakt mě zajímá ten druhý telefon. No já to dám dneska, já to natočím. Dobře, no. A to nevěříš? A ono to je docela dárek za dost peněz. No právě, protože si říkám, co ti musel dělat. Ví, jak udělat klukovi dobře. Už chápeš? Ne. Nic takového neprovádí. Jo, mám radost. Jo? Hezky. Nech to bejt, jinak to ještě zničíš. Já jsem vydával short před nedávnem, kolik si myslí lidi, že stálo tohle všechno. Já jsem dneska za tohle všecko zaplatil 164 tisíc korun, kámo. Za tyhle malý krabičky. Chápeš? Ne. Sluchátka stojí 6800, 17 tisíc za hodinky, tenhle telefon 39. OK lidi, takže mějte se hezky, pozdravujte mámu, doufám, že se vám tohle videjko líbilo. Stáňa má radost, ona vždycky na videích neumí projevovat moc radosti. Prostě ona vždycky se vypne člověk. Video a projevuje jí víc tu radost pak, že mě obejme a řekne, lásko, děkuju. Teď to uděláme tak, že mě obejmeš na video a dáš mi pusu a řekneš, lásku, děkuju. Tak jak to děláš vždycky dobře, mimo video, dobře, aby lidi věřili, dobře. Že nejsi bezcitná. Ale já jsem. Bezcitná? Ne, já umím projevit radost. No ale mimo kamery. No tak nemůžu všichni vidět radost, ne můj, to je moje. Děkuju. Nemáš zvuk. Hlavně, že má radost, moje holčičko. Vždycky komentáře občas se objeví, to je nevděčná, to se nic nepoděkuje. A já říkám, teď to tady řekni. Teď, aby to bylo vidět, protože vždycky se vypne kamera a pak je vděčná až po videu. Uvidíme se společně se Stáňou, se mnou, s Ariankou, s Newfikem na Tarikempu 2024. Pod videem máte odkaz tarikemp.cz, přihlašujte se, je to parkourový tábor sportovní, kde parkour skáče tak 20% dětí po druhým dni skákání. Je to teda jako parkourový, ale hrajeme tam různé hry, basket, fotbal, vybika, jen tak po sobě pálíte nervkama, cokoliv, jo, ať víte, že tam můžete přijít i vy.
kteří neskáčete parkour a nic neumíte, vůbec to nevadí. Hlavně se tam natáčí videa se mnou a tak dál. A taky vás zvu na srazy s fanouškama parkourový srazy, tady workshopy, dole pod videem máte odkaz. A můj merch najdete na enjoythemovement.cz. Máme nový plyšáky, nový polštáře a spoustu dalších věcí. Jo, a ještě jsme neukázali, že mám na noťas takový pouzdro. A tak a proč není Apple? Protože Apple takový pouzdro snad ani nemá. Oni mají kožený tenký bez kapsičky, který je úplně nepraktický, do který nedáš ani nabíječku a tady tohle. Takže takhle to tam strčím hezky všechno, nabíječku, kabely. Strčíš a do šuplíku a ještě rok ho neuvidíš. A možná na tady kempu uvidíte můj novej noťas. Jú. Jo, jdeme ještě udělat miniaturu. Čus, bus, autobus.